Takže ještě na žádost kluků ze Sodopa B, protože oni musí být doopravdy včas pryč, tak po tomhle utkání, co hrajeme na jedničce, odehrajeme hned následně utkání Sodopa B v Hlačici. Takže Jardo, zahrajte si dvakrát za sebou, jo? Pojď si bojovat. Útok. Pěkný, hezky. Útok. Pojď! My dostáváme takový do body. Pojď tam. Pojď. Co je? Hezky, Štěpo.
Děkuju moc. Já. Pojď, Štěpo, to jde. Dobrý. Jo, škoda. Zadarmo tohleto, jo, je to těžký. Jenom to přeteknout, jo? Pravdě kam už. Ne, to je klasika. Máš to brát? Hezky, hezky. Tam je tam se nechali nejde. Tak, další máme, další utkání jsou Kosáci a z Vyrotice Uman. Pardon, Brkoudi z Vyrotice Men. Ještě jednou opakuji, Brkoudi z Vyrotice Men na hřišti číslo 2. Pomoc.